druhý příklad. 30 gramů na kilogramy. Máme to zase o jedno místo, ale doleva, takže to dělíme. Takže je to 0,33 setiny kilogram. 0,5 setin gramů na miligramy. Máme to o jedno místo doprava, takže násobíme. Je to 50 miligramů. 50 kilogramů na tuny. Máme to zase o jedno místo doleva, takže vydělíme. Pět, deset,